Forrest Gump. No, věřili byste tomu? Jenom 5 let jsem hrál fotbal a už mi dali univerzitní diplom. Blahopřeji vám, synu. Máma byla moc pyšná. Forreste, jsem moc pyšná. Ukáž, podržím ti to. Gratuluju ti, hochu. Přemýšlel jsi už o budoucnosti? Cože? Dobrý den, jsem Forrest Gump. A co je mi do toho? Na to ti tu každej kašle. Kdo seš, provězeš nula. Ani zadkem ty buzlo, teď jsi v armádě. To je obsazený. Obsazeno. Nejdřív mě napadlo, že jsem asi udělal chybu. Byl jsem tu první den a hned na mě křičeli. Sedni si tady, jestli chceš. Nevěděl jsem, na koho narazím a na co se mě bude ptát. Lovil jsi už na lodi krevety? Ne, ale na velký lodi jsem byl. Já myslím loď na lov krevet. Lovím je celý život. Začal jsem na lodi svýho strejdy, to je mámin bratr, když mi bylo 9. Chtěl jsem si koupit vlastní loď, než mě odvedli. Jmenuju se Benjamin Bluford Blue. Říká se mi Buba. Jako těm bílejm nádeníkům. Že mi věříš? Jmenuju se Forrest Gump a říkají mi Forrest Gump. Takže Bobo byl z Bayou La Batre v Alabamě a jeho máma vařila krevety. A máma jeho mámy vařila krevety. I máma mámy jeho mámy vařila krevety. Bubova rodina teda věděla o lovu krevet úplně všecko. Já vím o lovu krevet úplně všecko. Chci totiž určitě hned dělat do krevet, až přijdu z armády. Tak jo. Gumpe! Co je vaším posláním v armádě? Plnit vaše rozkazy, pane seržante. Herrgott, Gumpe! Vy jste snad genius! Nejdokonalejší odpověď, co jsem kdy slyšel! Vy musíte mít IQ aspoň 160! Vy máte navíc vojne, Gumpe! Teď poslouchejte! Nevím ani proč, ale v armádě mi to šlo jaksi samo od sebe. Nebylo to tak těžký. Musíte si umět hezky ustlat postel a pořád stát hodně rovně. Jo, a na každou otázku musíte odpovídat ano, seržante. Je to jasný? Ano, seržante! Ty sítě musíš pořád pěkně tahat pod ně. A když máš dobrý den, chytíš i 40 liber krevet. Když to všechno odsejpá, tak 2 chlapy, když nepočítáš naftu, můžou klidně... Hotovo, seržante! Gumpe! Jak to, že jste to složil tak rychle? Byl to rozkaz, seržante. Ježíši Kriste! To je náš nový rekord! Nejradši bych vás hned doporučil do důstojnické školy, vojíne Gumpe! Z vás bude jednou generál! Rozebrat zbraně a pokračovat! Jak už jsem říkal, krevety jsou plody moře. Můžeš je grilovat, vařit, smažit, píct, pražit. Dělají se jako kebab, po kreolsku, krém z krevet, se smetanou, s majonézou, s olejem, krevety s ananasem, s citronem, kokosem, na pepři, polívky, dušený krevety, saláty, s bramborama do hamburgerů, do sendvičů. A to je asi tak všechno.